co je tohle? To já mám nejlepší univerzitu v České republice. Huhli, huhli. Se uklidni, jo? Ty a tvoje univerzita v Brně se mému celouniverzitnímu městu nemůže rovnat. Klidněte hormón oba dva. Palacký, ty si tady nehoň triko. Masaryk, ty asi zapomínáš, čí byla ta tvoje pastouška ještě před lety. Jasně, jakýsi venkov se tu chce vytahovat. Víš co, učit u tebe, to není kumšt. Všichni ožrali, jak motýle a plní ideálu. Ale založ si univerzitu v Sudetech. To je teprve výzva. Huli, huli, huli. Prosím tě, Karle, s tou svojí věkovitou institucí se raději nevyjadřuj. Jen ho nech. Karel měl labské údolí vždycky rád. Jo, ale ten tu akorát pěstoval rýnský rizling u Labe a univerzitu zde nikdy nechtěl. Já nevím, kdo tu jen dělá víno. Drž se flašky a nemluv. Moje univerzita v Sudetech je prostě nejlepší a konec debaty.